Zdravotnické zařízení je místo, kde řada z nás najde pomoc a úlevu, ale i místo, kde může dojít ke konfliktu. Ke konfliktu mezi zdravotníkem a pacientem. Důvodů ke konfliktu je celá řada, například dlouhé čekací doby, také strach z vyšetření či verdiktu lékaře. Někdo se může obávat lékaře, protože má napsat zprávu, na základě které mu hrozí trestní stíhání. Vždy se vyplatí vynaložit maximální úsilí a konfliktu předejít. Stačí použít vhodné komunikační techniky. Spustit agresi, hněv pacienta, může nechtěně například zvýšený hlas zdravotníka nebo pohled, který si pacient může vyložit jako útok proti sobě. Pane Novák, vy ne, pane Čižek, pojďte teď vy. Prvním krokem k prevenci konfliktů je takové chování, které neutralizuje počáteční stres a další negativní emoce. Zdravotník přitom musí mít neustále na mysli, že rozhněvaný člověk neuvažuje racionálně. Snaha uklidnit takto rozhněvaného pacienta může mít i opačný efekt. Jakékoliv dlouhé věty či vysvětlování může výslednou situaci zhoršit. Jestliže pan doktor si má tady pít kafe a já tady budu prostě čekat a bude mě to bolet čím dál tím víc, tak to přece není úplně normální jednání tohle. Dobrý den, já jsem Veronika, sestra. Pro snížení napětí je vhodné, aby se zdravotník pacientovi představil a zeptal se jej, jak by si přál, aby ho oslovoval. Dotaz na jméno navozuje zájem. Při stresové reakci je výhodnější mluvit na pacienta ve stručných větách. Složitá slova, otázky nebo dlouhé příkazy pacienta často jenom zmatou a zvýší jeho podrážděnost. Jsem byl jednou, no. Už tak my se budeme snažit, aby vás ta bolest co nejdříve přešla, jo, ano? Super, dobře. 50% obsahu komunikace zaujímá neverbální složka, 40% tón hlasu a 10% složka verbální. Respektování osobního prostoru pacienta zvyšuje i bezpečí zdravotníka. V případě násilného pacienta se postavme na vzdálenost 2 natažených paží. Zdravotník nesmí provokovat. Jeho vystupování má signalizovat bezpečí. Horní končetiny by měly být viditelné a ruce nezatnuté. Ideální je držet ruce mezi pasem a bradou a mít je připraveny v pozici modlení nebo přemýšlení. Tyto pozice nejsou provokativní a poskytují případnou rychlou obrannou reakci při fyzickém napadení. Mezi negativní gesta patří pohyby vyjadřující nejistotu, krčení rameny, vrtění hlavou, ruce za zády, ruce v kapsách, neklidné pohyby rukou, těkavé pohyby rukou a nohou. Naopak mezi gesta vyjadřující násilí patří používání vystrčeného prostředníčku, zvedání rukou nad úroveň hlavy, zatínání pěstí a mávání rukama. Zdravotník by se měl vyvarovat vytřeštění očí, nadzvedávání obočí, svěšování koutků úst či příliš dlouhé otevření úst. Vyhledávat oční kontakt je správné, když začínáte mluvit a když dokončujete větu. Klidný pohled vzbuzuje důvěru. Doporučuje se oční kontakt maximálně 6 vteřin a pak přesunutí pohledu na jiné místo. Vhodná technika je takzvané třetí oko. Představíme si oko uprostřed čela pacienta. Pozorováním tohoto bodu se nedíváme pacientovi přímo do očí a přitom vidíme mimický výraz pacienta. Zásadně se vyhýbáme jakémukoliv ponížení pacienta svým neverbálním projevem, mračením, smíchem, gesty nezájmu. Násilí by se jen stupňovalo.
Pozorováním mimického výrazu tváře pacienta může zdravotník včas zaznamenat neverbální prvky násilného pacienta, zatnuté pěsti, cukání lícních kostí, rozšířené nosní dírky, zrychlené dýchání, podupávání, či přecházení sem a tam. Postoj zdravotníka by měl být pevný, vyjadřující sebejistotu, ale zároveň uvolněnost. Chodidla nejsou příliš u sebe, jsou v úrovni ramen. Přední noha zdravotníka směřuje k pacientovi, zadní noha mu poskytuje oporu. Ve vzpřímeném postoji zdravotník budí důvěru a daleko lépe se mu dýchá. K násilnému útoku na zdravotníka může dojít také, když zdravotník sedí. Pokud nad zdravotníkem pacient stojí, má zpravidla větší prostor k útoku než zdravotník k obraně. V ideálním případě je výhodné se také postavit. Při postavení je vhodné pak mezi sebe a útočníka dát nějakou překážku, třeba židli. Pokud není možné vstát, měl by se zdravotník snažit uvolnit. Výborně funguje opření do židle, čímž se prodlouží délka osobní zóny. Pokud je mezi zdravotníkem a útočníkem stůl, měly by z něj být přesunuty předměty, které může útočník použít jako zbraň.